jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Je to bitva s sestrem T95T6, což je desítkový americký těžák, sběratelský, který teďka je dostupný v obchodě za nějakých 13 stovek. Já jelikož v té hře prostě už nemám co dělat, mám celou hru vyzkoumanou, tak pro mě každý jakýkoliv jiný jako nový tank je fajn. Plus poslední dobou vlastně od té doby, co jsem se před dvěma měsícima vrátil po týmí, zase skoro půlroční pauze, tak hraju v podstatě jenom desítky. Takže každá nová desítka je pro mě strašně moc kontentu na stream, potenciálně takhle na YouTube, když se povede nějaká bitva. No tohle to bude jedna z nejlepších bitev, co se mi povedly za poslední dobu. Vlastně od toho mýho comebacku, tak jsem měl doslova jenom pár takových těch fakt high damage bitev. Jedna z nich byla například jeden ten replay z té slepý kole s tím Projetem, který mám už tady na kanále, takže se určitě můžete podívat. Ale povedla se mi tahle ta bitva. Je to na mapě Pevnost bez naděje. A opravdu hodně mě mrzelo, že ta bitva dopadla tak, jak dopadla. Protože kdyby se tam v té bitvě nestala jedna jediná věc, tak ta bitva může dopadnout úplně jinak. A nebudu spoilovat, to uvidíte sami. Takže já se tady samozřejmě rozhodnu jet na mid, protože tenhle stroj disponuje 10 stupňima deprese, tím pádem se s tím úplně krásně hraje na midu. Tady jsem myslel, že to Projetko tam píkne, že do něj budu mít ránu, bohužel se to nestalo. A chtěl jsem se tady naspat k tomu kepu. Tady jsme se trošku s tím naším Projetem si začali překážet, ale není to nic strašného. A já tady krásně na Haldown, protože tenhle ten stroj, já to můžu pauznout a trošku něco říct o té věži. Ta věž je velmi dobrá. V podstatě jediný weak spot na té věži, když takhle koukám, tak je samozřejmě kopule, která se dá trefit, ale i ta dokáže někdy bouncenout. A pak když máte fakt brutální penetraci, tak přímo takhle vedle děla. Ale jinak v této pozici jsem docela král. A můžu si tu beztrestně farmit ty nepřátelské tanky. Tohleto dělo nabíjí se setupem, který tam mám, jinak tady na mě prostě drze píknul ten Patton, ani za to neostal ránu, naštěstí mi dal jenom track bez damage. To bylo takový docela, že jsem si říkal, týme, halo? S mým setupem, který tam mám, to znamená velký žrádlo a nabiják, nabijím 8,5 sekundy. Tenhle ten stroj se často porovnává s Chieftainem, což je britská desítková hevina, taky 10 stupňů deprese. Je to podobně pohyblivý, ale Chieftain nabíjí s tím setupem, který mám já na Chiefovi 7-7. To znamená, že nabíjí o 0,8 sekundy rychlejc a je to znát, že tenhle ten stroj DPMkem úplně nepřekypuje. No aktuálně jsme začali teda prohrávat o jeden tank, ale to není úplně nic zásadního. A ten Foch tady krásně zabil to káčko. Mně se tady povedla pěkná rána do boku toho VKKčka. Předtím jsem samozřejmě myslel K9 jedničku. No a káčko tady najelo bokem pro ránu do focha, tak samozřejmě jsem využil toho, že odkryl celý svůj bok. Aktuálně vyhráváme na skóre, ovšem to se teďka velmi rychle změnilo. Protože to je nepřátelský srovnal na 2-2, nepřátelský grill to ještě otočil na prospěch pro nepřátelský tým. No a já jsem si tady drze píknul pro ránu do toho Projeta, protože jsem věděl, že on vystřelil a věděl jsem, že má prázdný zásobník, protože střílel v takových dlouhých intervalech a vím, že Projeto nabíjí skoro 8 sekund, takže to je vlastně zajímavý, že Projeto nabíjí v podstatě o půl sekundy kratší dobu než já a má jenom o 50 menší alfu. Tadyhle jsem si dal ránu do toho káčka. Bohužel jsem tady už začínal přicházet docela o HPčka. Tady se mi povedlo dát ránu do toho Projeta pěkně. Jo, jinak všimněte si, že už mám 4,5 tisíce damage a pokračujem. Tadyhle je teďka i to Projeto, i to VKčko na ránu. Vlastně i ten Patton je na ránu. Ale my jsme tady všichni v takový blbý pozici, že my nemůžeme nic. A já to schválně pauznu, protože tadyhle za tím Pattonem sedí grill a waffle, takže nemůžeme jet nikam sem. Nemůžu to ani backnout takhle k tomu našemu grillovi, protože by mě viděli ty TDčka. Na druhou stranu nemůžu jet nikam takhle sem dozadu, protože tady by mě viděl ten Patton z midu, případně to káčko, případně to Projeto, takže všichni z toho midu. Takže já jsem tady zavřenej
doslova na té pozici, na který teďka jsem zavřený a nemůžu nic dělat a musím jenom čekat na chybu, co udělá nepřítel. Já jsem si všiml, že Patton, nějak tam je nekrytej a bohužel tady byla ta rána, o který jsem mluvil, VKKčko mi dalo héčko do boku, ale za hrozně moc, za víc než 400. Takže já jsem teďka viděl, že to káčko nabíjí, takže jsem ho zabil, ale tím, že mi dal za ty 400 a víc tím héčkem do boku, tak jsem teďka už se nemohl nechat trefit ani o toho grilla a ani o té wafle. Ten nepřátelský grill ještě plnej, jakože úplně plnej. A ta wafle nepletuli se, tak má kolem litru, takže ve hře má nepřátelský tým ještě skoro 3k HPček. Tady jsem měl kliku, že ten grill netrefil, tady jsem mohl teoreticky už zařvat. No a vlastně zbýváme už jenom dva s tím naším grillem, který je tamhle. Bohužel od toho grilla je na ránu, od wafle ne, protože wafle, jak jsem se pak později dozvěděl, tak wafle měla malý dělo. Takže vlastně i od té wafle jsem byl na dvě rány, ale ten grill dělá hrozný problém. Teďka kdybych měl těch 1000 HPček, kdyby mi to káčko nedalo to héčko, nebo mi dalo héčko za míň, abych se mohl nechat trefit od toho grilla, tak ta hra je úplně o ničem jiným. Já jsem chtěl tady na to grilla si píknout, ale všiml jsem si už, že on je furt předsazený na ten můj růžek. A právě teďka jsem se spotl, tím, že jsem píkl tady na to midu. Takže mi asi spotla ta wafle a já si říkám, no tak já teďka vůbec nevím, co mám dělat. Tamhle se objevil grill, zabil toho našeho grilla a mě se tady bohužel nepovedlo héčko, dal jsem mu jenom za 162. A teďka jsem si říkal, že prostě musím někam jet, protože ten grill mě teďka najede na záda a to je konec této hry. Takže já tady opatrně přes mě wafle vystřelila, což je příjemný, já ji tady posílám ránu. Bohužel dělo tohle tanku je hodně... Takhle, to dělo je dobrý na blízko, ale ono má hrozně velký kruh a dlouho doměřuje, proto na takovýhle ty vzdálenosti, třeba i tohle mohlo být tak 200 metrů do té wafle, nevšiml jsem si, tak to dělo dokáže hrozně potrolit. Každopádně, tady zajímavá situace, já jsem se zhasl, protože se zhasla i ta wafle, my jsme se spotili navzájem, a tady na zádech se teďka objeví grill. Tady se objeví grill a všimněte si, že on mě nespotl. Tady mi to dalo ještě... dost možná chvilku času, že já jsem si teďka tady mohl sfarmit tu wafli, dát tady héčko. Tady jsem měl docela štěstí, že tím ramem jsem se nezabil a zvládl jsem si ještě zabít, zajistit si teda toho válečníka. Ale samozřejmě, když mám 3 HPčka a proti mě je prostě skoro full HP grill, tak to by mě musel tak minimálně dvakrát obamcovat, což jsem věděl, že se nestane. Takže tady jsem se už smířil s tím, že tato bitva je bohužel u konce a grill se mě teda popravil. Je to škoda, protože nebýt toho strašně high damage hečka od toho káčka, tak jsem teďka mohl teoreticky ještě vydržet ránu a mohl jsem se třeba ještě dvě a třeba překonat se 7000 hranici. Jinak kdybych to vyhrál, tak by to krásně vyšlo na 8k. Bohužel se tak nestalo. Bylo to mé první M-ko na TE6 asi za 85 bitev, docela to trvalo, ale tím, že jsem s tím neměl jako žádný extrémně fakt jako high damage bitvy. Byl jsem třeba blízko, že jsem měl třeba 8,5 combined, ale třeba 4k nastříleno a z nějakého důvodu to nestačilo. Takže konečně se mi povedlo M-ko, k tomu ještě high caliber. Bohužel válečníka nemám, protože válečník se uděluje výhernímu týmu, prosím pěkně, takže si více zasloužil ten grill. Jinak když se podíváme tady na ten tým, tak ten baťák měl 2000, ale pak tady 0-0 nic. Já mám víc než polovinu našeho damage celého týmu. Ten grill hrál docela slušně, to jich proč je to hrálo docela slušně, ale tady jsem fakt hrál sám a je to škoda, že tato bitva se nevyvinula nějak líp. Jinak zajímavý je, tenhle ten stroj je sběratelský tank, ale má extrémní koeficient kreditů, 161 tisíc za tuhle tu bitvu, je myslím úplně skvělý. Já jsem to ještě hnal malinkým boosterem, a že i takhle za takovouhle bitvu, když jsem, já si myslím, že jsem nestřílel moc goldy ani, ale viděl jsem prostě 110k, což je mega pěkný. Co se týče nějak efektivity, střelba docela v pohodě, 19, 18, 17, nějak by mě to úplně nespasilo. Kdybych proměnil to hečko do toho grilla, tak by to ještě možná trošku pomohlo na výsledku, ale nic víc jsem asi v zásadě udělat nemohl. Tak jo, takže tohle to by byla teda 95 E6.
Já na tomhle kanále už mám, myslím, z loňských Vánoc recenzi, kdy jsem měl tenhle ten stroj půjčený ještě na kontributorském účtu. Mám i nějaký replay, takže pokud zvažujete koupit tohohle tanku, tak rozhodně doporučuji se kouknout aspoň na tu recenzi. Ale on, když se ten tank pochopí, tak je zábavný, dokáže s ním být docela i sranda. A dokážou se s ním zahrát i docela fakt pěkný bitvy. Tak jo, to by bylo teda všechno z tohohle videa. Já vám děkuju za shlídnutí. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit lajkem. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, twitch.tv/xerogaviasus, kde teďka docela jsem začal zase dost streamovat, takže se můžete přijít podívat na to, jak živě hraju. Stačí dát follow a zapnout si notifikace, aby vám přišlo upozornění, když zapnu stream. To samý platí i tady o kanále, takže dejte rozhodně zvoneček, ať nemyslíte žádný nový video. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu. Ahoj.